Takže čiči, mé jméno je TV a já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem si pro vás připravil prank na moji kámošku. Vlastně teď jdeme vyprankovat tím, že si přeložíme písničku a pak ji to po kouskách budeme psát, takže... A je to písnička Love Me Like You Do, nebo nějak tak se to jmenuje od nevím koho, takže jdeme na to. Tak jo, napsal jsem jí normálně čau, pak ona neodepisovala asi a tak jsem jí napsala halo. Pak mi odepsala ahoj, takže pohoda. Jakože začali jsme tak zhurta, že jak se ptám, jak se má, aby to nevypadalo tak nápadně. A ona napsala strašně, byla prostě tajto. Strašně zítra píšu asi 30 blablabla. A pak jsem mě zeptala, co já, tak jsem napsal bodka, že jo. A teďkom začíná to nejvtipnější na tom, takže jdeme na to. Já už jsem trošku tam už je to druhý, ta druhá zpráva je, už jak začíná ta písnička, to první, jenom jak abych to tak, jakože, aby to nepovedlo divně. You're the light, you're the night. A ona napsala otazníky, aha, asi holka neví, o co se jedná. Tak. Jsem jí napsal další sloku, ale trošku kratší, aby to nevypadalo fakt, jakože jsem si skopíroval nějakou písničku, třeba se do YouTube, já nevím, takže tak. Napsala aha? No tak, aha. You're the cure, you're the pain. No a ona pak napsala what? Holka neví asi o co se jedná. Asi fakt netuší, že jí prankuju teďkon a tak. You're the only thing I wanna touch. A ona. To by si v pohodě. Jakože já v pohodě jsem, já jenom pranku, já jsem v pohodě, že jo? Never knew that it could mean so much. So much. Tak a teďko si mi napsal trošku delší sloku. Uvidíme, co na to odpoví. A aby to tak vypadalo, jakože fakt jako v té písničce, tak jsem tam změnil trošku tu přezdívku, barvu chatu a emoji. A ono, co to má znamenat? Chováš se divně, co už není tak neobvyklý u tebe, ale tohle? Aha, to je vtip, já na to teď nemám čas. Holka asi trošku nechápe, ale vtip to je. Jo. You're the fear, I don't care. Cause I've never been so high. Follow me through the dark. Tak si napsal samozřejmě další sloku. A ona pak, co to má znamenat? Pak si mi napsala další, uvidíme, co na to odepíše a odepsala. Už to není vtipný. V tomhle moment jsem si uvědomil, že už asi fakt asi si mě blokne, nebo já nevím, nebo že půjde někam pryč. So love me like you. Tak a pak jsem jí napsal, ale to není vtip a takovýhle výmluvy. Pak jsem ještě napsal jednu sloku a pak jsem, protože pak už mě neodepisoval asi 3 minuty, tak jsem jí napsal otazníky a takovýhle. A pak už mě dlouhou dobu asi, pak asi 6 minut potom neodepsala, tak jsem jí pak napsal, že to je prank a takhle to skončilo. A pak jsem jí napsal, že z toho možná udělám video, což udělám, takže tak. Tak jo, já doufám, jestli se vám tento prank líbil, pak mi dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet. Dáme 40 lajků pro další díl pranku, uvidíme, zkusíme to dát a bylo by to celkem dobrý. Každopádně konci mi to řekl zase úplnou blbost, ale to je úplně jedno. Prostě zkusíme dát 40 lajků a čus!